Opět i u tohle videa bych chtěl pozdravit pár lidí, a to konkrétně Siri, Taku a Julii. A poděkovat jim za to, že mě sledují a že mají zapnuté moje notifikace. A pokud chceš, abych ji právě tebe pozdravil v příštím videu, tak nezapomeň kliknout na odběr, hned vedle toho na zvoneček a napsat do komentářů hashtag je to tam. Ahoj, já vás vítám u dnešního nového videa a dneska budeme opět vařit. Jak jste si asi všimli, tak máme tady tak konec prázdnin a to znamená, že už prostě za dva dny začíná škola. Super. Já plánuju onemocnit co nejdřív, abych tam nemusel, jako, nevím. Tak, jelikož tady máme tak konec prázdnin a začíná ta škola, tak jsem se rozhodl, že začnu ta sérii Back to School a pokud mě tam sledujete už i od minulého týdne, tak minulý týden jsem tam vydal video, kdy pak jsem ukázal svůj merch, kdy pak jsem to vlastně vyráběl a bylo to video taky do Back to School série. Měl jsem tam připravené původně tři videa do Back to School série, jenomže jelikož já teď jsem začal chodit do autoškoly, tak nestíhám, není čas, a takže to já mám jenom dva. A zároveň v této série teda se podíváme do další série, kterou mám na svém kanále, a ta další série teda je, že vařím podle asi tečky, jo. Tato série teda spočívá v tom, že si beru buď nějakou osobu nebo nějakou stránku, podle které tam budu vařit. Minule jsem vařil teda podle, myslím, že podle Instagramu, a bylo to teda docela úspěšné. Každopádně teď se už na ty čísla nepodíváte, protože mám tam nový kanál, smazali mi ho ve zkratce, takže pokud tam je, vidíš, kdo to bude u mě poprvé, nebo si mě opět našel, tak budu tam moc rád, že vidíš ten odběr a budu tam moc rád, že mě tam budeš sledovat. To byla zase opět taková odbočka a pro dnešní video jsem si tam vybral, že budu vařit podle Pinterestu. Kdyby náhodou někdo tam nevěděl, co je Pinterest, tak je to vlastně taková stránka, kde pak máte různé nápady, různé DIY, různé recepty, prostě úplně všechno, co si vzpomenete, tak tam máte. A já jsem se tam rozhodl, že spojím tyhle ty dvě série dohromady, že spojím vlastně Back to School sérii a vařím podle A3 tečky a udělám z toho vlastně jedno video. V dnešním videu teda se dozvíte pár tipů na svačení do školy. Vybral jsem tam nějaké takové lehké čtyři pokrmy, které si myslím, že zvládne úplně každý i malé děcko. Já už to tady nebudu obkecávat a vrhneme se na první svačinu. Jako první svačinu se dneska pokusíme tam vyvařit tady tohleto a je to ta banánové sushi. Ano, slyšíte správně, je to ta banánové sushi a je tam vlastně to, že to je tortilla, v tom je nutella a banán a potom to vlastně jakoby rozkrojí a máte z toho sushi. Takže já jsem tam zvědavý, jak to dneska dopadne a můžeme se tam jít vrhnout, podívat na to, jak jsem to teda dneska připravoval. Na tuto svačinu budete potřebovat tortily, nutelu a nakonec banán. Začneme teda tím, že si vezmeme nějakou tu tortilu, já mám teda nějakou trošku větší, aby se mi tam ten banán do toho vešel. A začneme teda tím, že si vezmeme tu nutelu a celou tortilu teda s ní pomažeme. Jakmile to teda budeme mít, tak si loupeme banán a celý ten banán v kuse vložíme na tu tortilu. Teďkom celou tortilu zabalíme a nakonec zabalenou tortilu nakrájíme. Jakmile budeme mít ta nakrájeno, tak teď si vezmeme nějaký svačinový box, ve kterém to tam budeme připravovat. Já mám tam konkrétně tady tento z Pepka, myslím, a kupoval jsem ho teda před rokem, takže nevím, jestli ho tam mají ještě letos, ale můžete sami teda kouknout a uvidíte, stane zhruba nějak do 30 korun, což si myslím, že je docela super cena. No a jak to budeme mít takhle krásně zabaleno, tak sushi je hotové a můžeme jít do školy. Jako druhou svačinu do školy si tam připravíme tady tuhletu a jak jste si tam mali všechno tak podle obrázku, to vypadá úplně delikátně a hned byste se tam do toho zakousli. Myslím teda, že to je na způsob jakoby toastu, takže jakoby uvidíme tak, jak to bude chutnat a můžeme se jít kouknout, jak jsem to teda připravoval. Na druhou svačinu budeme potřebovat toastový chleba, máslo, kečup, trouhaný sýr a nakonec salám. Začneme tím, že si na plech vyložený pečicím papírem vyskládáme vedle sebe toastový chleba. Následně pomážeme toastový chleba máslem a vložíme do trouby zhruba na 200 stupňů a pečeme do zlatova. Zhruba po 5 až 10 minutách vyndáme chleb z trouby a jak nám to zdá aspoň trošku vychladné, což je myslím, že úplně jedno v tomto případě, tak namažeme na připravený toast, teda ketchup. Každopádně pokud teda máte nějakou jinou omáčku, kterou chcete použít, tak můžete použít i tu. Tyhle ty toasty, které teď tvoříme, tak jsou to spíš takové pizza toasty, takže pokud chcete použít ingredience na pizzu, tak samozřejmě můžete. Jako další ingredienci, kterou použijeme na tyto toasty, bude ta strouhaný sýr, který jsem si předem tam nastrouval a posypu tím ty toasty.
na obrázku, tak jak jste mohli vidět před chvilkou, tak byly vlastně ukazané takové malé salámy, jenomže já jsem žádný takový neměl, takže jsem to tam vyřešil tak, že jsem si dal vykrajovatku na Vánoce a ze salámu jsem vlastně vykrojil takovéhle maličké kolečka. A když budeme mít teda všechno hotové, tak teď vložíme ty toasty do trouby, a to zhruba na těch 5 až 10 minut, do té doby, než nám ten sýr vlastně rozpustí, a zhruba na těch 180 stupňů. Necháme na chvilku vychladnout, vložíme do svačinové krabičky a můžeme jít do školy. Jako třetí pokus jsem si opět vybral něco sladkého a bude to vlastně takovéhle jabko, takový jablkový sendvič, když to tak nazvu, a bude se to vlastně skládat z jablka, nutely a z mysli. Takže jdeme se to teda připravit. Na předposlední svačinu budeme potřebovat jablko, nutelu a mysli. Tato svačina je jednoduchá a první krok je teda ten, že si nakrájeme jablko na kolečka. Jakmile budeme mít teda nakrájené jablko, tak vykrojíme opět nějakým vykrajovátkem nebo čím chceme ten jadřinec nebo toho bubáka, aby nám tam vlastně nevadil. A teď kolem toho obvodu toho jablka namažeme tu nutelu. Na nutelu přidáme mysli a nakonec přiložíme druhé jablko. No a jablkový sendvič je na světě. Jako poslední svačinu jsem si připravil opět něco slaného a je to teda pečené opět a je to vlastně takový párek v listovém těstě a je to strašně dobré a strašně mi to chutná a myslím si, že jako svačina do školy je to úplně ideální. Na čtvrtou a zároveň poslední svačinu budeme potřebovat listové těsto a párek. Tento postup je opět jednoduchý a začneme teda tím, že si rozválíme listové těsto. Rozvalené listové těsto si tam nakrájíme na takové proužky a do těch proužků budeme zabalovat ten párek. Zabalený párek vložíme na plech, nakonec potřeme vajíčkem a strčíme do trouby na 180 stupňů a pečeme do zlatova. Po upečení necháme vychladnout, opět vložíme do nějakého svačinového boxu a svačinu máme hotovou. Takže to teda byla poslední svačina tady tohle videa. Doufám, že se vám aspoň jedna líbila, nebo aspoň, že si jednu vyzkoušíte. Pokud byste tam chtěli i příští rok nějakou back to school sérii zpátky do školy, tak dám tady hranici 35 lajků. To si myslím, že dáte, to je takový normální limit, který většinou dávám. Takže pokud tam tady bude 35 lajků, tak příští rok natočím ta další sérii back to school. Taky ještě ta poslední slovo na závěr tady tohle videa. A to je teda to, že pokud teda jste mým fanouškem a máte tady rádi moje videa, tak dám tam pro vás ještě jednu takovou věc a to tu, že teda na mém kanálu teda probíhá soutěž o ten merch můj, který jsem si vlastně už teda vyrobil a budu tam moc rád, že se do této soutěže teda zapojíš, protože trvá už jenom týden, takže máte teda týden na to, abyste se zapojili do soutěže. Docela hodně se vás už teda zapojilo, což mě teda těší a jsem teda za to moc rád a pokud chceš teda si koupit tento merch, tak tady ta máš tam můj Instagram, pak se tento merch teda prodávám. To by teda bylo všechno tady k tomhle videu, pokud se vám teda líbilo, tak víte, to máte dělat a já se vás budu těšit příští týden u dalšího nového videa. Ahoj! Takže tak jo.